autory vlastně básní, které mě inspirovaly, protože já, když jsem byla na tom literárním večeru, právě jsem slyšela ty básně ještě navíc podané, vlastně v podání paní Dany Černé, tak mě tak oslovili. Tu knížičku jsem si teda koupila. Vy máte teda taky možnost, jestli tady autor si pár knížek sebou vzal, jestli vás zaujali. A prostě jsem si říkala, to by bylo zajímavé, jak vlastně to ti autoři, třeba ty malíři, jestli je taky zaujme. Tak jsem oslovila a opravdu přijali všichni. Takže jim chci moc poděkovat. Oni se mi tady tak různě skrývají, ale bylo by teda velice dobré je také jmenovat ještě. A proto mi dovolte ještě, než teda předám slovo tady panu Luizovi, abych představila aspoň ty autory, kteří přijali tady účast na téhle kolektivní výstavě. Myslím, že pro mnohé z nich byla témata dost náročná, protože to byly, jak jste slyšeli, jak pocitové vlastně, ale i konkrétní. Takže já tady vidím paní Helská, paní Jitka Helská, pan Karel Prášek, prosím, pojďte, pan Karel, pan prosím, potom paní Bení. A paní Brumhanslová, prosím. A je tady ještě někdo, Inka Jamlichová, tady teď jsem viděla, tady už není, pan Valeš a ano. Pan Abramian, ten leží doma s bronchitidou, ten se omlouvá. Pana Ballardiniho, toho zdravíme do Itálie, do Bologny. Kde? Co? Není tady, ne? A jinak ještě tady někdo, prosím vás, toho jsem tady nejmenovala teďko, tady se dívám. Jo, a paní Maršalová, to má prázdniny, takže to je někde na Šumavě. A Evička Masvarová. Se taky nemohla současně. A paní Bebíny je kde? Jo. Aha, dobře, tak jo. Takže myslím si, že autoři výstavy jsou tady všichni a teď budu teda prosit pana Andrea Lize o pár slov. Jestli jako zapojili jestli Buonasera, dobrý večer, mi scuso di non parlare ceco. Velice se vám omlouvám, že nemluvím česky, ale já vám to přeložím. Avere 16 pittori che creano le loro opere, ispirandosi, riferendosi alle mie poesie, è un'emozione inaspettata. Je to obrovská emoce pro mě mít jako možnost vidět 16 výtvarníků, kteří tvoří podle mých básní. Je to opravdu pro mě velká emoce. 16 artisti che non si conoscono e che si occupano dello stesso argomento. Vlastně 16 výtvarníků, kteří mezi sebou se ani neznají, ale tvoří na stejné téma. È come i frammenti di uno specchio che riflettono la stessa immagine con prospettive diverse. To je vlastně jako zrcadlo z kousky se s takovou jako mozaikou, která odráží ten celkový vzhled. È un approccio parallelo all'arte e alla bellezza nel senso di emozioni positive. To znamená vlastně je to výtvarno a estetično dohromady, co dál vytváří. Quello che è sorprendente da questa idea bellissima di Oscar Tato krásná myšlenka, tento krásný nápad Olgy è come lo stesso argomento viene visto in modo molto diverso dalle persone. A samozřejmě jako tento stejný argument, jak Budolovo ukáže na svých obrazech, samozřejmě přístup jednotlivce.
Questo un po' è preoccupante, ma è soprattutto affascinante. Ale je to velice zajímavé a velice pozitivní. Aggiungo qualcosa sulla mostra, ho avuto un'idea dei quadri e naturalmente ribadisco quello che ho detto, mi ha colpito la diversità di stile, di approccio, di interpretazione. Samozřejmě pár slov k výstavě. Jsem velice dojat touto výstavou, těmito všemi obrazy a je to velice zajímavé, je to různorodé a velice krásné. Ognuno ha messo naturalmente la sua personalità e la sua visione della vita. Každý samozřejmě tam dal něco svého, svoji vizi, svého života. E concludo ringraziando la società Dante Alighieri che sostiene i miei libri. Velice děkuji společnosti Società Dante Alighieri, která publikovala moji knihu. Marina Zalova, artista e promoter. Andrea Ballardini, artista e traduttore delle mie poesie. Andrea Ballardini samozřejmě, který překládal mé básně. Dana, e un grande grazie a Olga per il coraggio e la fantasia di creare questo evento. Velký dík Olze pro její fantazii a odvahu zorganizovat něco takového. Grazie.